do Kampeny v zakázce pro Škoda Auto pro nás zajišťovala kompletní produkci a i postprodukci. Společnost se ve spolupráci s kanceláří Senátu podílela na přípravě samotného scénáře filmu, zajistila produkci, natáčení a pak také postprodukci filmu. Zhostili se toho jak po stránce té náročné grafiky, tak i po stránce toho vlastně nabrání materiálu i té samotné postprodukce. Potřebovali jsme člověka, který tak vytuší, co potřebujeme vlastně my. Požadavek na video byl, aby to bylo rychlé, aby to bylo hezký, kvalitní, a aby to oslovilo co nejvíce pochopitelně klientů a zákazníků a aby se to líbilo zadavateli. Výsledek my většinou měříme podle spokojenosti klienta. Tentokrát nicméně musím i za nás říct, že jsme byli nadšený, jak to dopadlo. Oceňujeme zejména proaktivní a kreativní přístup a také spolehlivost při natáčení a také při postprodukci. Výsledkem jsme byli víc než spokojený, protože i klient byl spokojený. Byl jsem spokojený maximálně, protože výsledek byl rychlý, kvalitní a splnil očekávání, které jsem do toho videa vkládal. To znamená, že jsem byl spokojen maximálně. Do Kampeny určitě budeme oslovovat dále a těšíme se na další spolupráci. A to, co jsem já nejvíce asi ocenil, byl flexibilní přístup, asi taková ta přátelská atmosféra. Jo, toho si my v agentuře hodně ceníme, všechny své dodavatele hledáme podle těch kritérií, aby se nám s nimi dobře pracovalo. A to se povedlo a myslím, že The Company jako tým bych mohl doporučit i jakoby dalším firmám. Jak jste byli spokojení s tím výsledkem? S tímto výslechem jsme byli krajně nespokojení.